Ahoj, ahoj, od mikrofonu vás zdraví Balonek, já vás vítám u dnešního dalšího dílu pokračování ze série Ukaž tvůj setup. Já jsem rád, že celá tato série měla a má poměrně docela dost velký úspěch. Jsem rád, že se necháváte inspirovat, jsem rád, že posíláte další vaše setupy. Aktuálně, co se týče setupu, tak už mám, dá se říct, prakticky vybráno, takže pokud chcete, aby ta série pokračovala ještě někdy v budoucnu, tak samozřejmě bude potřeba, abyste případně vaše setupy další poslali, ať už jsou to případně další vaše progresy, anebo prostě nějaké kompletní nové stavby. Říkám, můžete posílat v popisu videa, máte e-mail, tam to pošlete, nějaký úplně stručný popis, naházíte tam fotky a samozřejmě pokud se zase sejde třeba nějaký balíček zajímavých setupů, tak to určitě rád tady zase ukážu. Takže dneska tady máme další díl, dneska tak trošku speciál, nebudu spoilerovat. Každopádně tedy dneska se určitě podíváme, myslím si, zase nějaký zajímavý setup, takže nebudeme otálet a pojďme se podívat na ten dnešní první. Chtěl bych se takto ještě zpětně omluvit tomuto závodníkovi virtuálnímu, a to je tedy Kubko. Já tady otevřu první fotku od něj, protože já jsem tady trošku Kubkovi ten setup jeho zazdil. On ho posílal jako jeden z prvních a mě se to nějak prostě zamíchalo. Pak mi ještě expiroval ten link na to stažení těch fotek, takže jsme to s Kubkem tak nějak plácali po hodně dlouhé době dohromady. Měl to jednu zásadní výhodu, za tu dobu, než já jsem se dokopal k tomu setupu tady natočit, který Kubko poslal, tak Kubko ho ještě natolik upgradeoval, že vlastně o to je to zajímavější. Takže možná to byl osud, možná to tak mělo být, prostě dneska jsme se k tomu tedy dokopali a konkrétně tedy první setup dneska tady máme od Kubka. Kipko napsal obrovský životopis, obrovský dopis a tím pádem já se mu zároveň i omluvím po druhý, ale já to budu muset trošku zkrátit, protože by to bylo opravdu hrozně dlouhý, že já jsem se to přečet před tím videem a tak nějak to tady stručně se sumarizuju, aby jsme tady u toho neseděli bohužel půl hodiny jenom u jednoho setupu, takže omlouvám se, ale budu se to pokusit teda nějak reprodukovat tak nějak stručněji. Každopádně díky moc za ten popisek. Takže setup, který tady máme, tak je tedy od Kubka a Kubko tady v tom svém životě sim racingové tak zmiňoval to, že začínal tedy na volantu, který tady máme hnedka před sebou, což byl tedy plastový genius, který tedy dostal k Vánocům, že ho měl ho zhruba asi 6 roků a začínal na Formulích 1, co se týče jakoby závodních her. Celá ta jeho kariéra v uvozovkách závodní byla hodně postavená na Formuli 1 a to z toho důvodu, že jeho otec ho, dá se říct, tak trošku tlačil do sledování reálné Formule 1, ale on sám přiznával v tom životopisu, že ta formule ho tehda prakticky vůbec nějak nebrala, i když jeho táta to sledoval, tak on se spíše u toho nudil a tím pádem tedy ho k tomu nějak nepropadnul. No a šel čas časem, Kubko nějakým způsobem tedy hrával, pořídil si další nový ročníky Formule 1. V tu dobu se potom také dostal sám od sebe k Formule 1, ke sledování, takže takový trošku paradox toho, že on vlastně byl nucen to sledovat s tátou, toho nebavilo a potom tomu vlastně propadl sám. Takže Kubko je takový poměrně formulový hodně nadšenec, protože prošel si F1 99 až 03, 2012, 2014, 2015, vlastně prakticky všechny možný ročníky. Přešel tedy potom na G27 si pořídil. No a
pardon, začínal jezdit i nějaký ten multiplayer, no a shodou okolností z těch formulí se potom na základě přechodu jeho kamarádů dostal do Assetto Corsa nebo AC Central, což je vlastně spolek lidí, který možná znáte, možná mnozí z vás tam i třeba jezdíte, spolek, který tedy združuje závodníky, konkrétně tedy v Assetto Corsa. A Kupko tady ty zmínil, že tam přišel na základě toho, že ty kamarádi jeho tam vlezli a tím jezdil tam snad údajně jednu sezónu a tím, že tam byl nějaký vstupní poplatek a on byl student, tak jezdil jenom teda chvíli, pak to tedy na čas vypustil, protože na to údajně teda neměl jako student peníze. No a tím se vlastně tak nějak dostal k nám, protože našel moje videa, našel naše streamy a tam zjistil, že se teda jezdí bez poplatku, takže začal tedy zpátky zase znovu jezdit. Tím se vlastně nějakým způsobem rozjezdil a na základě toho, že vlastně začal znovu jezdit, tak se zase znovu přihlásil tedy do AC Central a jezdil tedy vlastně dvě hlavní skupiny. To bylo tedy u kluků z AC Central a u nás v komunitě. Tak, na základě toho samozřejmě těch všech progresů šel i vývoj, na který se za chvíličku podíváme, to znamená přecházel tedy z G27 na G29, z G29 potom už tedy na TSPC, z Logitech pedálů přecházel na Fanatec V3, pořídil si TH8, no a samozřejmě celý ten komplet potřeboval na něco nastavit, takže, nebo posadit, takže si pořídil Next Level Racing, nejdřív tu sedačku, a pak celý tu přední část. No a jelikož mu částečně nějakým způsobem ten next level nevyhovoval a vybuchla ta éra hliníkových sítů, tak začal koukat po tomhletom sítu a viděl u Saši ten jeho sít P1, myslím, že to je označení. No a tím pádem začal sondovat. V tu chvíli mu Saša řekl, že ho bude prodávat, že bude měnit. No a ruka dala ruku, slovo dalo slovo a Kupko si tedy pořídil ten hliníkový sít od Saši i s triple screenem. Pokud budeme mluvit u triple screenu, tak Kupko zvažoval, jestli si pořídí VR-ko a nebo triple screen. Nakonec to vyhrál triple screen a to ne jenom ledajaký, ale dokonce třikrát ultrawide monitory, což za chvilku uvidíme. No a na to měl posazenou tu next leveláckou sedačku. No a vývoj finální, který potom tady ještě tady na těch fotkách uvidíme, je ten, že si pořídil tedy i novou závodní skořepinu a ten next level tedy kompletně celý prodal. Takže jsem to takhle tak trošku nějak jako zeštíhl, doufám, že se na mě Kupko nebude zlobit, myslím si, že to nejzásadnější jsem tedy vystihl a my se tady na to pojďme podívat, máme to opět zase krásně srovnané podle fotek, takže tady je tedy zmiňovaný ten Genius Volant, který dostal k Vánocům od svých rodičů, zmiňovaná tedy G27, přechod, myslím si, že poměrně razantní z toho Geniusu. Tak, tady máme první Kupkův herní koutek a sami vidíte, že tady máme tady i přímo Kupka. No a co jiného může samozřejmě hrát než formule a ten monitůrek, ten opravdu to musela být lahoda na tomhle tom hrát. Takže se ani úplně moc nedivím tomu pohledu takhle nad tím sloupkem nebo nad hlavou. Máme tady tu zmiňovanou G27, opravdu malinkatý herní koutek, ale je vidět, že když je člověk nadšenec, tak samozřejmě tomu dá co nejvíce je možné. A to vidíte, že i Kupko je student, takže i tak tou svou pílí a šetřením je schopný se dostat úplně někam jinam, co se týče svého vybavení. Přechod tedy na Trustmaster TSPC, asi není potřeba představovat, model poměrně nový bez pedálů,
samozřejmě s tím speciálním rádoby formulovo GTčkovým addonem. Máme tady, dokonce to tam vypadalo na nový monitor nejspíš, trošku větší. Máme tady rukavice závodní, pokud neznáte, tak Sparko vydalo tuto speciální edici přímo na Sim Racing. Pořízená TH8, samozřejmě od Trasmasteru. A tady máme tedy už to trošku takový zkompletovanější, takže dole vidíme tedy stále rodičový pedály, TH8, Trasmaster TSPC s Ferrari addonem z T300, tady klasicky TS-kovej addon, ten zmiňovaný větší monitor, ale stále takový malej herní koutek. Musel samozřejmě projít nebo přijít i progres, co se týče pedálů, takže Fanatec V3 asi není potřeba představovat top model od Fanateku po CSLkách, takže výměna Logitechových pedálů za Fanatec, stále tedy v herním koutku, v růžku. No, samozřejmě klasický problém, který má většina simracingových závodníků v začátku, pokud nemají vlastní seat, tak je kolečková židle, takže tady vidíte, jakým svérázným způsobem si to Kupko pořešil na své židli. Fotka číslo 12, jak jsem zmiňoval, zadní část, omlouvám se, next levelu, ten next level se dá vlastně pořizovat na dvě části, ten bell stand a telesedečka, která se k tomu dá připojovat. Takže poměrně už samozřejmě razantní skok z té okuchané kolečkové židle. No a samozřejmě potom v posléze i ta přední část, to znamená kompletní next level. Vidíme, že tady dokonce vypolstrováno. Fotka číslo 14 nám ukazuje nové závodní bodky. Myslím si, že vypadají velmi pěkně. Pokud se nepletu, tak to jsou ty, co má Mori. Nejsem si úplně jistý, myslím si, že jo. No a to, co jsem zmiňoval, to hodně, hodně zajímavé, tak nákup ve slevě 3 ultrawide monitorů na stavbu toho budoucího triple screenu. Pojďte se, jak je to obrovský, to jsou jenom ty monitory dva vedle sebe. Máme tady dokonce vidět i montáž nějakého vlastního button boxu, který je, pokud se nepletu, na fotce číslo 16, ano, je tomu tak, takže parádní. Asi to vypadá na custom stavbu, nejspíš bych to tak tipnul. Button box na nějakém umístěném ramenu. Tady to vidíme ještě ze spodní strany, dokonce i s takovým úhlovým náběhem. Fotka číslo 18. Tady je krásně vidět, že když je potřeba nutně závodit, tak se prostě prostor vždycky musí najít, to znamená komoda využitá do plného nasazení, takže stavba triple screenu z třikrát ultrawide monitorů ještě z pohledu z druhé strany. Samozřejmě nevýhoda tohoto je, že ty monitory jsou samozřejmě hrozně daleko, to se nedá nic dělat, to prostě není chyba Kupka, ale prostě pokud nemáte držák na triple screen, tak prostě tohleto samozřejmě nemůžete udělat jinak, pokud chcete udržet aspoň nějaký rozumný úhel. No a fotka číslo 20, úplný prakticky vrchol Kupkovy progresové kariéry, pořízení tedy bazarového hliníkového sítu od Simlabu P1, pokud se nepletu, který prodával tedy Saša. Takže myslím si, že tohle byla asi velká radost stavby, vyčištěný koutek v růžku a samotná stavba hliníkového sítu. Pojďte se na ty gigantický profily, to je něco neskutečného, co Simlab prostě na tu základnu používá. To je jako obrovská darda. Na tom tedy posazená klasická, tedy ta ještě původní next levelácká sedačka. Máme tady samozřejmě už namontovaný i ten simlabácký držák volantu. Už je tady dokonce i stavba triple screen mountu nebo držáku. Hodně zajímavá rozbočka na připojení do sítě. To
Takže fotka číslo 24, 25 máme tady. No a tady už se nám to krásně vymazlilo. Takže podívejte se na to. Stavba tedy simlabáckého sítu P1 s namontovaným gigantickým triple screenem 3x3 ultrawide monitory, to znamená ty ultra široké, fotka číslo 26 z trošku jiného úhlu. 27 tedy záběr na namontované V3, takže ten mount má možnost naklápění a samozřejmě i posouvání. Fotka číslo 28, trošku z detailů, už i tedy nastavené FOV. Výhoda samozřejmě držáku na triple screen, který má vlastní nohy, je v tom, že opravdu se můžete s volantem dostat prakticky na okraj samotného toho monitoru a opravdu pak to v FOV sedí opravdu jednak jedný, tak jak by přesně mělo. Montáž toho button boxu, který jsme měli možnost vidět už na tom předchozím sítu. Tady vidíme takový ten kabelový držák, zřejmě pro telefon s takovým tím klipsem. Ještě jednou tedy detail na V3. Fotka číslo 33. Tady nic zásadního jiného nevidím. Vidíme, že docela zajímavě pořešil držák na myš. Pozůstatek nějaké krabice. Tady nám přibyly, ano, reproduktory. Teď jsem si všiml, že na této fotce přibyly nahoře reproduktory, takže v uvozovkách Dolby Surround. No a blížíme se do velkého finále. Prodej sedačky GT Ultimate od Next Levelu a pořízení teda nové závodní skořepiny s označením Slide. Kupko psal, že to je taková semišová textilní sedačka, takže samozřejmě v tom super, že nemáte žádnou koženku, že se v tom nepotíte. Myslím si, že kdo z vás koženku má, tak asi víte, o čem mluvím. No a tady vidíte dokonce, že to je umístěno na kolečkách s brzdama, takže se to dá krásně celý ten komplet samozřejmě posouvat, když je potřeba pod tím vyčistit. Takže parádička, namontovaná sedačka, závodní skořepina. Samozřejmě Kupko tam psal, že ta skořepina, co se týče tu hosti, je úplně někde jinde. Že si sice musel dávat na záda, že si musí tam dávat nějaký vypodložení, že po dalším ježdění ho tam sice tlačí, ale s tím vypodložením, že absolutně v pohodě. Tak jo, takže tohle byl Kupkův příběh a jeho úžasná stavba, jak říkám, paradoxně, jak jsem to dlouho odkládal, tak se to vlastně dostalo úplně do fáze do jiný, než jsem to měl, když mi to Kupko posílal poprvé. Takže myslím si, že když si to srovnáme, fotka na začátku, v uvozovkách na začátku a Kupkův herní koutek a fotka poslední hliníkový sít s triple screenem 3x3 ultrawide, závodní skořepina TSPC V3. Myslím si, že tomuhle není absolutně co dodat. Já samozřejmě Kupkovi moc krát gratuluju za tu úžasnou stavbu a samozřejmě děkuju i za fotky. Takže to byl Kupko, to byla jeho historie. No a teď přichází teda takovýto menší překvapení, menší speciál toho dnešního dílu. A to je to, že jsem to, co jsem zmiňoval i minulý díl, že jsem tady sliboval na základě poptávek toho, že někdo chtěl slyšet i moje začátky a můj vývoj, tak já jsem se tedy rozhodl ten dnešní díl spojit i s tím, že tady v rychlosti tedy prolítnu takovou mou historii. Takže vydržte. Já si tady jenom odevřu pár fotek, který potřebuju. Tak, už to tady mám.
Tak, co se týče mé historie, tak já nemám všechno zdokumentováno, bohužel nejsem úplně takový archivátor, takže tady opravdu budu mít spíše ten můj novější vývoj, budu to tady ilustrovat mým začátkem, aspoň z nějakých fotek z internetu. Takže pokud to vezmu velmi v rychlosti, abych vás nezdržoval moc, můj začátek a vývoj, co se týče sim racingu, tak je v tom, že jsem začínal, nebo můj první volant byl Logitech Wingman Formula GP. Bylo to ještě někdy, nebo GP, bylo to někdy ještě na základce, kdy jsme s kamarádem, ještě v té době nebyl žádný internet, tak kamarád si dostal k Vánocům volant, já jsem si ho na základě toho potom taky pořídil a jelikož jsme sledovali a já jsem taky jako Kupko jeden z velkých fanoušků Formule 1, tak jsme sledovali ty dramatické souboje Schumachera, Häkkinena v těch vozovkách zlatých časech. A samozřejmě jsme tomu propadli jsme Formuli 1 a v té době, když nebyl internet, tak jsme se prostě scházeli buď u mě, anebo u něho na počítači, přinesl jsem si svůj volant a prostě na jedné obrazovce jsme jezdili závody. Já už si nespomenu, jak se ta první hra naše společní a závodní jmenovala, samozřejmě prošel jsem si těma arkádovkama jako stehno, jako byly klasy Need for Speedy od samých jedniček až po geniální, pro mě geniální Need for Speed 5, myslím, že to byla Porsche. Grand Prix 3, gridy a tyhle ty všechny možný začátky, které tady v té době byly, tak jsme samozřejmě jezdili. A já si nepamatuju přesně na ten díl těch formulí. Byl to opravdu hodně starý díl, ještě myslím, že to bylo před Grand Prix 3, kdy jsme tady společně jezdili ty formule s kamarádem na split screenu a opravdu jsme s tím žili. Takže tohle byl vlastně můj první volant, na kterým jsem začínal, volant absolutně bez feedbacku, totální plasták, byla tam pružina, pak mi praskla pružina v tom volantu a mě se ten volant nevracel, takže já už jsem ho prostě musel držet, abych držel ten přímý směr. Ale byly to vlastně úžasné časy, na který strašně rád pamatuju, protože jsme se s kamarádem vlastně scházeli na jednom místě, společně jsme prožívali ty emoce z toho závodění, že to je trošku něco jiného, než samozřejmě, když se závodí online dneska. Samozřejmě, je to úplně někde jinde, ale hrozně rád na tohleto pamatuju a určitě to bylo super. Potom nějakým způsobem, jelikož mi tenhle ten volant odešel s tou pružinou, jak jsem říkal, tak jsem přecházel na volant, myslím, že to bylo od značky Hama, ale já už si ho nepamatuju ten typ, takže ho bohužel najdu, možná pokud budete vědět, tak mi případně můžete napsat do komentářů. A na tom jsem strávil opravdu jenom chviličku, protože pak jsem samozřejmě s nějakým časem zase se od toho v vozovkách sim racingu, to bylo spíš takový jako zábavný závodění, to ještě se nedalo považovat za sim racing. Tak jsem samozřejmě od toho odešel, začal jsem zase hrát nějaký jiný hry, pak zase přišla škola, jelikož jsem samozřejmě já člověk, který si ten život, který mnozí lidé teprve třeba ještě prožijou, tak já jsem začal žít ten rodinný život, můj rodinný život, že jsem měl svoji vlastní rodinu a svoje vlastní dítě poměrně brzo. Tak jsem vlastně od hraní her úplně vypadl, pak jsem se vrátil ke hraní her, co mě sledujete další dobu, tak jsem začínal hrát tedy Vodko, když jsem se vracel ke hraní. No a co se týče závodění, který jsem vždycky miloval, sice jsem sledoval formule, sledoval jsem obecně motorsport, ale závodění už jsem se nevěnoval, co se týče počítače. No a po těch, já nevím, 4-5 letech, kdy jsem hrál Vodko a prakticky nic jiného, tak jsem potom s tím seknul. No a úplně shodou okolností přišla doba, kdy jsme začali na streamu hrát gridy. Zase taková historie zpátky, prostě možnost si zahrát zpětně něco, co vás hrozně bavilo. Sprinter jsme také začali hrát. No a jelikož mám jednoho hodně
dobrého kamaráda, dá se říct životního, který mu teďka strašně vděčím za to, že mě dostal. Vlastně tím on mě dostal tam, kde jsem já dneska, protože mě spojil s firmou Diskus, která je výhradním distributorem pro Thrustmaster, jestli si nechci vyzkoušet volant, jenomže si ho prostě chci vyzkoušet. Ani tam nebyla nějaká vzájemná domluva o nějaký spolupráci, tak já jsem řekl, že ano, pokud se nepletu, dostal jsem tenkrát poprvé k dispozici T300. Ne, ještě jsem to špatně přeskočil. V tu chvíli, když jsme začali jezdit ty gridy a ten Spin Tires, tak já jsem si pořídil zpátky Logitech Momo. Už jsme ho tady několikrát měli, ten jsem kupoval tenkrát bazarovej, takže na tom jsem jezdil. Volant tedy už s feedbackem, to už není co říkat k tomu. A na základě toho právě mě spojil AUX, možná znáte, s firmou Diskus, který teďka vlastně děčím za všechno. Děčím asi dvou lidem, co se týče sim racingu. První je tedy AUX a potom Zdeněk z Diskusu. To jsou lidi, kterým prostě děčím za všechno. Bez nich bych dneska nebyl tam, kde jsem, co se týče toho všeho, té závodní komunity a tohohle toho vývoje. No a tudíž jsem tedy dostal k dispozici půjčenou 300. Teď já už tady můžu přejít tedy na ty fotky, které jsem tady sesumíroval, tedy už co se týče té tý novodobější historie. Takže tohle bylo ještě období, kdy jsem končil tedy nějak s vodkem, malinkatý herní koutek, IKEA stůl, dva monitory, ještě vidíte, že tanky. Úžasná růžová klávesnice, kterou jsem si odnesl od přítelkyně, když jsem se s ní rozcházel. No a tady tedy už kam nemám to úplně přesně zdokumentováno. Takže tehdy jsem ještě hrál na klasický židli, ale měl jsem tedy půjčenou 300, Thrustmaster T300, no a šel vývoj s vývojem, no a s tím, že jsem začal tedy spolupracovat s Diskusem, tak jsem si prošel absolutně všechny volanty. Vlastně všechny volanty, co Thrustmaster měl, snad kromě jednoho, tak jsem otestoval, všechny videa jsou na mém YouTube kanále. Já jsem se z té malé komůrky, ve které jsem začínal jezdit, jsem se přesunul do té místnosti, kde jsem teďka. Pořídil jsem trošku větší stůl. Přišla éra tedy ultrawide monitorů, to znamená široký monitor, který jste viděli třeba u Kubka, doplněný tedy o streamovací monitor vedle. No a tohle už je teda trošku pozdější vývoj. Pořídil jsem bazarovej PlaySeat Challenge nebo Evolution, já už se zase nepamatuju to označení, s tou typickou koženou sedačkou. A tady už tady vidíte i úpravy a změny, které potom přišly na dále dalšího mého testování. Takže Thrustmaster T500 s TM28 koženým addonem, proučka, TH8 vlastní, páka, ruční s takovým vlastním stolkem a bordel okolo. Takže poměrně razantní skok, jak říkám, bohužel tu fotku tady z té místnosti, kde jsem tam jezdil ještě na té 300, tu už bohužel nemám. Dělal jsem tady různý takový čachry, co se týče stolů, protože jsem zároveň u toho potřeboval nějakým způsobem pracovat. Karimatka pod tím vložená, pod tím celým sítem, otočená noha, to z toho důvodu, že prostě tady ta noha, když byla v tom originále, tak to bohužel tlačilo do nohou dost nepříjemně nebo do kotníků, takže jsem to vyřešil takhle a prodloužením toho stolku. Tady máme tedy pohled ještě z druhé strany a už další zapůjčený volant, který jsem měl zapůjčený od Diskusu a od Thrustmasteru, tak to bylo teda TS-ko, který v té době nově vyšlo. Mám tady vlastní sekvenci, kterou jsem si vyráběl, vlastní ručku, TH8 tady, klasika, co jsem prohazoval mezi sebou, když bylo potřeba a podle toho, co se jezdilo. Opět zase trošku změna herního koutku, potřeboval jsem pracovní místo na klasickou práci, to znamená další pořízený stůl, celé jsem to odsunul na levou stranu, už tady vidíme i ten Matrix display informační. Další jiná sekvence, kterou jsem vyráběl, kterou nakonec jsem potom, myslím, věnoval Pepemu, pokud se nepletu. Úžasný stolek, držák na klávesnici, samozřejmě vypolstrovaná ta úžasná kožená sedačka na PlaySeatu, na který se člověk
fotil, i když bylo snad minus 10, to bylo strašný. Jelikož mi vadilo nebo monitor takhle hodně na boku, protože ten ultrawide byl hodně široký, tak jsem musel hodně otáčet hlavu, tak jsem si to hodil takhle nad ten monitor takovým úžasným, chytrým způsobem, co jiného by mě napadlo, než jsem vzal tuhle tu stoličku, hodil jsem ji za ten monitor nahoru a na to jsem posadil ten monitor, ještě jsem to tam prošrouboval, aby náhodou ten monitor nespadl. Jinak tady tedy už přichází i první button box, ono to tady nebylo vidět, button box, který mám tady krásně přichycený na IKEA stole s workou, button box z elektrokrabičky, který jsem si stavil na základu arcade desky. Tady jsou kuchám trošku pomíchaný ty fotky. Ne, tady už jsem vrátil zpátky té SPC, který jsem měl půjčený, vrátil jsem se zpátky na T500, takže vidíte tu gigantickou T500. Vytvořil jsem si nový button box, vlastně ten stejný, no a abych s tím mohl hýbat jako s kompletem, tak jsem si tady vyrobil takové montážní lišty, které vlastně bylo možné jak úhlově štelovat, tak zároveň i dálkově. Tady je detail tedy na ten úžasný můj dřevěno-kovový stoleček, potřeboval samozřejmě si někde odkládat věci a páky, tak jsem využil toho spodního držáku od Playseatu, a to z toho důvodu, že jsem měnil sedačku. Tohle tu úžasnou sedačku, která nikdy si, prosím vás, pokud vám to nějak zásadně nevadí, nekupujte na Sim Racing koženou sedačku, je to totální peklo. Takže tu jsem vyhodil, pořídil jsem nějakou z Opla Cordoby nebo něco takového sedačku, to bylo snad za 200 jsem pro ní někam jel. Ale sedačka byla super, sice ta montáž na to byla úplně taková jako paskvilová, ale na sezení byla mega, dala se už štelovat i a hlavně byla textilní, takže super velká paráda. Tak pohled z druhé strany, tady asi nic zásadního není. Změna, pokud tady vidím správně, tak už tady přibyl dokonce třetí monitor, a to tedy dva nad sebou a tady jeden do strany. V tu chvíli tehdy jsem i dokonce testoval triple screen takový jako zajímavým způsobem, že jsem skládal dohromady úhlopříčky, který k sobě úplně nepatřily. Tady máme tedy tu sedačku, akorát jsem ji potáhl potahem, myslím, že tenkrát jsem ten potah dostal od Rebela. No a tady další, už možná třetí nebo čtvrtá verze další sekvence, ani nevím, kdo tuhle tu sekvenci má, myslím, že mám pocit, že teďka má, nebo měl Mára, jsem mi tenkrát nějak přepustil. Já jsem vždycky měl takovou tendenci si něco vyrobit a potom si vyrobit něco jiného a poslat to dál do světa. No a v rámci kooperace samozřejmě s Trasmasterem, který přivedl do České republiky nejenom Trasmaster, ale i Next Level, tak jsem měl možnost se dostat tedy k sítu GT Ultimate, který jsme tady už měli tady u Kupka. V té době přišel i Trasmaster TGT, skvělý volant, přechod na T34 ultrawide, takže z 29 na 34. Tady vidíte už i mount na triple screen, ale když jsem neměl triple screen, tak jsem si tady jenom přichytil takhle ke straně ten monitor. Vidíte zase úprava herního koutku, nebo pracovního koutku, s tím, že tady jsem měl teda tu svoji první 3D tiskárnu, pohled tedy z druhé strany, tak dokonce ještě krabice od montáže. Tak, tady asi nic zásadního nového není. No a pořízení tedy triple screenu, to znamená 27 Philips, který mám doposavat, 3 namontovaný tedy na ten mount od Next Levelu, držák klávesnice s myší, vidíte, taky vypolstrováno. A vidíte tady snímače, to bylo ještě v té době, když jsem tedy vlastnil virtuální realitu Oculus Rift. Pak jsem jeden čas tedy experimentoval s takovým zastíněním toho bílého pozadí, které tady je, takže jsem měl takové desky. Problém byl, že ty desky tam bránily chlazení těm monitorů, takže ty monitory se totálně přehřívaly a bál jsem se, že je zničím, takže jsem to sundal a od té doby už jsem se nedokopal to tam vrátit zpátky.
Další volant k testování TSXV, od Trasmasteru není co dodat. Jelikož mi tady vadilo, že v tomhle místě mám dveře na balkon a když jsem to otevíral, jak jsem tady mlátil do monitoru, tak jsem celý ten komplet přesunul do rohu té místnosti, do tohoto rohu vlastně, jak tam byly ty stoly. Což mám teďka doposavat, tady vidíte tu virtuální realitu, bodky, které jsem zdědil od Riskyho, se kterými jsem jezdil doposavat, geniální bodky za poměrně přijatelné peníze, samozřejmě myšleno ty nové, kdybyste je kupovali. Já mám pocit, že jsem je od Riskyho dokonce tenkrát dostal jako darem. Trošku jsem si tady pohrál i s pohledem okolo, aby to trošku víc vypadalo, takže jsem si tady naházel nějaké obrazy, které jsem dostal, aby to trošku k něčemu vypadalo. Tak, tady vidíte F1-čkový rim od Trasmasteru, máte tady ten zmiňovaný Oculus. Tady mám modely, které jsem dostal tedy darem od svých přátel. No a jelikož jsem potřeboval jít naproti tomu, že jsem chtěl mít čtvrtý monitor a ten držák od Next Levelu bohužel nenabízí čtvrtý monitor a zároveň nenabízí posuv monitoru dopředu dozadu, tak jsem si pořídil od Moterisu držák triple screenu s tím, že tady potom by měl přijít ten čtvrtý monitor. Víte, že jsem trošku změnil dekoraci, 3D tiskem udělaný tratě a vytisknuté obrazy. Mám tady už i vlastní nové button boxy a vlastní AMG addon. Přibyla tady páka TSSH, tady jsem si udělal takové držáky, mounty na addony. Tady mám vlastní addon Audi, který jsem si vyráběl. Ten už taky někde putuje ve světě. No a tady je tedy bum bum prásk najednou, samozřejmě změna. A to z toho důvodu, že pořídil jsem si tedy ten držák na čtvrtý monitor, nebo myslím, že Steve ho přivez, pokud se nepletu, kompletně i s tím triple screen držákem. A samozřejmě, jelikož se mi ten hliník strašně zalíbil a tou tu hostí a tím svým veškerým nastavením, tak samozřejmě rozmařilost, tak jsem přešel tedy komplet na ten hliníkový sít, což je sít od Moterisu, S-Dream, je to ta kompletní jejich sestava. Stejně tak jako Kupko jsem tedy použil tu Next Leveláckou sedačku na montáž, kterou jsem později potom vyměnil za sedačku, kterou mám od Marka, a to je Sparko Grid 2, pokud se nepletu, protože on měnil tu svoji za Simlebáckou. S takovým kadícím otvorem, jak jsme si dělali srandu na Discordu. Tady vidíte ten AMG addon s těmi vlastními buttonboxy. Ty teďka jsou u Neela, protože jsem vlastně přecházel. Samozřejmě doba, kdy jsem tedy testoval nebo měl možnost jezdit na V3-kách, namontovaná tady ta sedačka, tady ještě tedy s přesahem, potom jsem to celý překopal, abych se to posunulo celý dopředu, aby tady nebyly ty přesahy. Tady asi žádná zásadní změna není, montáž, samozřejmě chlazení na horké časy, tak jinak tohleto nahoře je 25 ultrawide monitor. Tady to je pohled jenom zezadu, asi nic nového zásadního, žádné změny nevidím, namontovaná samozřejmě kamera pro streamování. Tady asi nic nového, tady taková menší sbírka modelů, které jsem převážně dostal od kamarádů a od přátel ze streamu, co si samozřejmě moc vážím a děkuju. Tak, no a tímhle to bohužel nezhaslo, celé to pokračovalo ještě dál, takže vidíte, že tedy přechod na kompletní celohliník
No a fotky, které asi znáte, které jsou tedy u mě pod streamem, které teda nejsou úplně finální, ale jsou to ty jedny z nejposlednějších. Jedna zásadní změna, která tady je, která tady není zakomponovaná na těch fotek, tak je to, že ty monitory mám teďka sklopené na 60 stupňů, což je úplně geniální, hrozně mi to vyhovuje, je to takový více člověk vtáhne do toho závodění. A to z toho důvodu, že do toho víc zapadne a to vnímání rychlosti je úplně někde jinde. Tady mám držák na vlastní rimy a to vidíte, že se rimy jsou trošku jiné, než byly předtím a to z toho důvodu, že jsem tedy přešel na Direct Drive Volant od Simracing Bay, to konkrétně tedy 20 Nm Direct Drive, který k tomu prostě není co dodat, je prostě geniální. A vlastní nový button box, protože ty button boxy jsem přeposlal Nílovi, ty by měli montáž na Thrustmaster, takže vlastní postavený button box na arcade desce znova, tady ho tady máte z detailu, namontovaný ten ventilátor, který jste tam viděli z boku, tak namontovaný teďka takhle trošku napříč a vyvedený takovou tou hliníkovou větrací rourou. Jelikož jsem samozřejmě přemýšlel, jaký budu používat rim neboli addon na ten direct drive motor, tak původně jsem si chtěl postavit svůj vlastní a než jsem ho chtěl postavit, tak jsem měl zapůjčený od Rona tenhle ten od Fanateku, ten F1. No a jelikož ho Ron nepoužíval, tak jsem ho nakonec od něj pořídil a ač třeba úplně nemoc nezastávám Fanatec, nejsem jeho úplně s úžasným příznivcem, tak považuji se tenhle ten rim za opravdu peckovej a proto jsem ho i od Rona tedy odebral. Tak, no a progres, jeden z těch úplně nejvíc posledních, tak teda změna z přechodu, co se týče z pedálu, tak to tedy z V3 na dvojpedál na Heusinkel Sim Sprint pedál. Měli jste možnost vidět unboxing na mém videu, takže plyn, brzda, zatím tedy bez spojky, s montáží tedy na ten můj seat Moteris S-Dream a tedy s vlastním došlapem. Konečně jsem po těch V3, které měly došlap asi takhle dlouhý, tak jsem si udělal vlastní došlap, který je opravdu hodně široký. Myslím si, že to je nějakých 40 centiáků nebo 30, tak 35, tak nějak nevím, jsem se přesně jistý. Takže tady ještě pár detailových fotek. Button box, tedy 3D tištěný s karbonovou fólií, kterou jsem dostal od Moriho s držákem takhle bočním. No a tady je ten druhý rim, který už jsem si tedy stavěl sám, který jste měli možnost vidět nahoře namontovaný. A to je tedy 3D tištěný button plate s Fanatec nábou. A protože samozřejmě musím používat Fanatec nábu, jelikož prostě tady tenhle ten fanatácký F1 používá ten originál. Jinak s rim je tedy z AliExpressu za pár docela korun, asi 800. No a to je tedy, co se týče ty stavby, tady ještě tedy detailů ten vlastní button box a jeho montáž a možnost tedy naklápění, případné a posuv. Tady ještě tedy z detailů ten rim. Pár detailů na ten, tady je ten držák, tedy opět vypolstrováno. Ta sedačka je geniální, jediný co tak měla poměrně trošku tvrdý doset, takže jsem dal takový vlastní pohodlný polštářek. Asi reální závodníci by jim krváceli oči, ale myslím si, že mnozí z vás, co jezdíte sim racing, tak víte, že pohodlí je docela důležitý. Detail tedy na ten fanaťácký rim. Tady jsem si udělal tedy ty módy od AM Studia na to magnetické řazení. Namontoval jsem trošku jinak páku TSSH, takhle z boku dovnitř. Takže to mám takové víc po ruce. Držák tedy na myš. Vypínací hlavní tlačítko. No a tady ještě pár fotek teda detailových z montáže toho vlastního DDčka, to znamená fanatácký quick release. Ještě ze stavby detail tedy
tu Sparko Grid 2, obrovská kabeláž od toho DDčka. No a tady jsou potom ještě nějaké detailní fotky těch pár modelů, co vlastním. Tak jo, takže myslím, že jsem to snad tak nějak ve stručnosti popsal těm, co to chtěli slyšet, ten můj osobní vývoj toho Seatu. Jak říkám, tohle úplně moc neodpovídá ten úhel těch monitorů, ten mám teďka trošku naklopený a tady ještě hledám teda nějakou nějakou detailní fotku, no tak třeba toto, takže toto dá se říci, že je takový jakoby můj finální progres a začátek v uvozovkách je někde zhruba tady, nebo ne úplný ten začátek, protože říkám, nemám tu svoji historii úplnou, až tady ještě nám přibyla nějaká fotka. A tak to tedy pro srovnání zhruba vedle sebe. No, takže asi k tomu není co dodat, je to prostě nemoc, je to postižený, ale když to člověk miluje, tak prostě zatím jde. A jak říkám, já jsem strašně moc vděčný hlavně těm dvou lidem, což byl AUX společně se Zdeňkem od Trasmasteru, který mě měli možnost posunout takhle dál a úplně vlastně nakopnout celou tu komunitu, tak aby ta komunita rostla. Takže ne samozřejmě, že děkuju jenom jim, ale děkuju případně samozřejmě vám všem, kteří jste v té komunitě a který třeba případně i mě sledujete, protože samozřejmě tou vzájemnou kooperací toho, že já jsem měl možnost testovat ty volanty, vy jste to sledovali, vy jste se zapojili do té komunity, tak mě to samozřejmě dávalo další a další možnosti se posouvat dál. Tak. Takže dneska to video bylo trošku delší, zhruba o 4 hodiny, doufám, že jste to přežili, musel jsem to tady trošku vykecat a splnit teda to, co jsem slíbil. A samozřejmě pokud budete chtít posílat dál, určitě posílejte, budu jedině rád, když budeme třeba v této sérii ještě pokračovat. A to je pro dnešek všechno, takže díky moc, děkuju za sledování, no a samozřejmě jako vždy, motorsportu zdar, mějte se krásně, ahoj všem.